Pražská plynárenská dnes oznámila skokové zdražení plynu. Části svých zákazníků zvedne od června cenu o 39%. Domácnosti si tak připlatí stovky korun navíc. Podle odborníků na energie ceny plynu rostou kvůli obavám ze zastavení jeho dodávek v souvislosti s válkou na Ukrajině. Situace na trhu. Takto stručně pražská plynárenská, která dodává plyn do více než 400 tisíc domácností, odůvodňuje dramatické zdražení. Týká se to pouze zákazníků, kteří využívají základní ceny, který se jmenuje standard, a průměru zvedneme ceny o 39%. Těch je zhruba 140 tisíc. Pro domácnost, která využívá zemní plyn na vaření v bytě s ročním odběrem 0,4 MWh ročně, vzrostou náklady o 432 korun. Rodině, která odebírá ročně 4 MWh a zároveň kromě vaření plyn využívá i k ohřevu vody, pak o více než 4 tisíce korun. Je to hodně. Zdražuje se všechno díky Putinovi, že jo? Tak co s tím naděláme? Je to asi v návaznosti na to, co se děje ve světě. Nezbývá, než se s tím smířit, no. Společnost přitom nevylučuje, že k dalšímu zdražení bude muset časem přistoupit znova. Sice ruský plyn stále teče, a nicméně nejistota, že se zastaví, je tak vysoká, že to pořád drží ceny velice vysoko. A zatím domácnosti byly většinou chráněny těmi svými paušály nebo nezměněnými ceníky, proto teďka vidí mnohem vyšší nárůst. Růst cen ale kritizuje pražská opozice. Město této zlaté slepičce, jak my tomu říkáme v Praze, půjčí, zatím je to rozhodnutí, bude to na zastupitelstvu 2 miliardy, ale zároveň paralelně s tím i přesto ta firma bude zdražovat. No a tomu ty Pražané samozřejmě jako nerozumí. Už v únoru zdražování plynu oznámila také pražská energetika a nebyla sama. K růstu cen sáhly i další čeští dodavatelé. Dosud se nám dařilo mírnit dopad vysokých cen na naše zákazníky díky postupnému zajišťování energií. Bohužel však s ohledem na současnou situaci a pokračující rostoucí ceny komodit musíme reagovat a upravit ceny našich základních ceníků. Jsme připraveni a vláda na to bude reagovat. Pro lidi, kteří mají problém s placením energií, vláda připravila příspěvek na bydlení. Podle opozice je ale tato pomoc nedostatečná. Jan Socha, CNN Prima News. 13%